Hezké dopoledne, moje jméno je Matěj Gregor a jelikož jsem poslední člověk mezi vámi a obědem, tak vím, že mé povinnosti je být co nejstručnější a nejkratší, což se budu snažit dodržet. A tahle prezentace sice bude prezentovat, nebo sice bude zobrazovat nějakou sadu grafů, nicméně není ani asi snahou ukázat, co na těch grafech je, nicméně jak se ty grafy získávají. Tady v rámci těch předchozích řečníků bylo řečeno, nebo byly ukázány některé čísla a to, že třeba že obsah dostupný po IPv6 je třeba Česká republika v tom jako první. A ono, když se na to podíváte, tak je celku zajímavé, protože těch měření, které měří dostupnost té IPv6 obsahu klientů a podobně je celá řada. A potom třeba najdete čísla, kdy jeden systém říká, že IPv6 je v Americe nebo obsah v Americe dostupný na 50%. To samé u Ameriky vidíte, že je na 60% a v nějakém třetím měření jste na 21%. Takže cílem tady téhle prezentace je tak nějak objasnit, proč vzniká víceméně takový rozpor až 40% mezi jedním nebo druhým měřením. Co se týče toho, co ty jednotlivé měření představují, tak se typicky měří buď dostupnost klientů, to znamená kompletní cesta mezi klientem a serverem, a tady je asi největší zástupcem, kdo to měří, APNIC, kde vlastně v reklamách od Google jsou vám vloženy unikátní DNS domény, na které se váš počítač zeptá, pokud se vám ta reklama zobrazí a ve výsledku ta doména je pouze dostupná na IPv6 a změří se teda ta možnost, jestli se ten koncový klient může na tu unikátní doménu vytvořit. Tady tenhle typ měření nám vlastně řekne, kolik uživatelů, ať už v jednotlivé zemi nebo globálně, má dostupnou IPv6 konektivitu a potom tohle je třeba zdroj toho, jak vypadá ten graf Google, který už tady byl prezentován. Co se týče infrastruktury, tak tam se měří počet autonomních systémů, které mají podporu IPv6, počet IPv6 prefixů a podobně. Ve výsledku je to záležitost spíš tak pro síťaře. Tady v téhle prezentaci se jí nebudeme zabývat, protože nás potom bude zajímat spíš ta klientská část a část obsahu. V rámci obsahu se měří služby, které jsou na té IPv6 dostupné a ve výsledku nám tím ten systém říká, kolik obsahu je pro naše uživatele dostupný. Typicky se ten obsah měří tak, že se doptávají nějaké měřící body na různé záznamy v DNS-ce. To znamená, pro web se typicky se ptá Ačko nebo 4Ačka pro nějakou doménu. A případně se často měří i nějaká alternativní doména, protože než nasadíte IPv6 web, tak si tam někteří správci dávají třeba nějaký testovací web k tomu, testovací doménu k tomu. To samé se děje pro mail, to samé se děje pro DNS, to znamená, vždycky se pro ty doménové záznamy nebo domény ptám na dostupnost jak po IPv4, tak po IPv6. Ten zdroj dat, který se majoritně používá, je seznam nejnavštěvovanějších domén, takzvaný Alexalis, který zveřejňuje společnost Amazon a ve výsledku vám dá nějaký seznam milionů domén a u nich dá nějaké pořadí, které říká, jak moc jsou populární. Problém tady toho zdroje dat je, že moc nenajdete, jak oni tyhle pořadí vytvářejí, co považují za nejnavštěvovanější a co ne. A taky často se tohle pořadí bere v potaz, když se vlastně počítá nějaká ta míra nasazení pro IPv6. Viděli jsme to na grafu, který tady prezentoval pan docent Satrapak, kde vlastně IPv6 pro obsah IPv6 pro Českou republiku byl na nějakých 63%. A je to z toho důvodu právě, že SixLab Cisco, který tohle měří, právě bere tady tenhle rank nebo to pořadí v potaz. Je otázka, jestli by se měl vůbec používat, protože na eBayi si koupíte za pár dolarů nebo za pár liber v celku jednoduše službu, která vám vaši webovou stránku posune v tom Alexa listu tak, jak potřebujete. Takže je tohle zajímavé. Díky tomu,
že vlastně to pořadí má nějaký vliv a typicky ty stránky, které jsou v tom na začátku, tak mají nasazenou IPv6 podstatně častěji, tak jste schopni na základě tady toho zveřejnit jakoukoliv statistiku chcete. Chcete, aby byla IPv6 prezentovaná, že má Česká republika 80%? Není problém, vezměte prvních 5 stránek nebo prvních 5 nejnavštěvovanějších stránek a jste na nějakých 80% penetrace. Chcete říct, že má nižší? Není problém, vezměte si nějaký větší počet domén, spočítejte tu penetraci tam a dostanete se na podstatně nižší čísla. To znamená, strašně závisí na to, kolik se z toho vzorku vezme ten domén, ten počet domén. Typicky ukázka vlastně tady, pokud se vrátím zpět, tak zde se bere pouze 50 domén, to znamená prvních 50 nejnavštěvovanějších domén, které jsou brány jako v Americe a na základě toho se počítá ta penetrace šestky, to znamená tohle vám zobrazí 60%. Zde se zase bere všechny domény, které mají nějaký záznam z Ameriky a proto se dojde k podstatně nižším číslům. Takže vlastně je to potom na to, co ta jednotlivá statistika prezentuje. Ona, ten důvod, proč se počítá s nějakým tím, s tou návštěvností nebo něčím jiným, nebo s tím pořadím, je ten, že se předpokládá, že ty nejnavštěvovanější stránky, když nasadí IPv6, tak vlastně ovlivní větší množství uživatelů, protože je navštěvuje velké množství uživatelů. To znamená, pokud nasadí populárnější stránka šestku, tak je to jako kdyby z pohledu té infrastruktury nebo z toho pohledu dostupnosti obsahu důležitější. Ten předpoklad je, že uživatel chodí pouze na ty jednotlivé weby, které jsou populární a díky tomu se to může nějakým způsobem vážit. Opět, pokud pocházíte trošku z akademického prostředí, tak vám ve výsledku je zvykem ty data nějakým způsobem ověřovat. Takže tady je nějaká ukázka toho, jak vypadá průměrný počet navštěvovaných unikátních stránek našich uživatelů. Tady jde vidět, že medián je asi 180 unikátních webů, unikátních domén za den. To znamená, určitě se nesetkáte nebo určitě tam nepadnou ty domény, které jsou všechny v Alexe. Průměr je asi nějakých trošku vyšších, 230, což tohle bylo spočítáno v rámci jednoho dne a bylo to vlastně, kdy uživatel hledal, když jsem se potom procházel nějak ty logy, tak se uživatel hledal nějakou dovolenou a navštěvil asi 12 000 webů, což posunulo tady tohle. Nicméně ten medián je kolem těch 200 unikátních domén za den. To znamená ten předpoklad, že uživatel chodí pouze na 4 typy webů, jako Facebook, Google, Gmail a něco podobného, není zase tak v té realitě pravdivý. Ono v rámci toho, jsem vlastně počítal i, jaká je asi průměrná šance toho, že webová stránka navštěvovaná uživatelem bude v tom Alexa listu, ta se přibližně pohybuje standardně kolem 70%, to znamená 70 webů, které uživatel u nás navštěvují, zapadnou do toho Alexa webu. A tady je potom ukázka výpočtu dostupnosti šestky v rámci těch webů, které jsou nalezeny a které nejsou. Tady vidíme, že ty, které nejsou nalezeny v tom Alexa listu, mají podstatně nižší penetraci té šestky. To znamená jednak díky tomu, že používají všichni pouze ten seznam Alexa, tak vlastně dochází k tomu, že jednak nevidíme asi 30% webů a zrovna těch 30% webů má malou implementovanost nebo málo nasazuje tu šestku. To znamená, všechny ty statistiky jsou tak trošku přepálené ve prospěch té šestky. To znamená trošku víc nahoru. Jeden z těch důvodů právě, proč jsme to začali na VUT měřit trošku jinak, je fakt, že jsme chtěli získat nějaké relevantní údaje a teďka tam vlastně máme implementovaný systém, ve kterém je asi 13 milionů domén, to znamená, nepoužíváme pouze ten Alexa list, ale vlastně všechny weby, které za posledních 5 let asi navštívili naši uživatele. Zajímavostí tady toho je,
A i to, že vlastně poslední dobou nám ten seznam téměř neroste, to znamená, jsme se dostali na nějaké to, že tam máme všechny weby, které jsou zajímavé pro ty uživatele a jsme na nějaké té hranici. To znamená, podle mě už je to dostatečně reprezentativní datový vzorek, který vlastně ukazuje, nebo dá se na něho použít pro nějaký výpočet toho obsahu na té šestce. Celkově, to znamená nějaký objem webů, které jsou dostupné na šestce, jsme na nějakých 7%. To znamená, ta dostupnost toho obsahu je z pohledu koncových uživatelů nic moc. Na druhou stranu, pokud se podíváme na ty reálně navštěvované weby, tak se tam objevují už i nějaké stránky, které jsou IPv6 only a které jsou navštěvované asi přibližně 0,6%. A typicky, ale na těchto stránkách není žádný rozumný obsah, slouží pouze pro testování, to znamená, jsou to přesně ty domény, které jsou vám podstrkovány, ať už apnikem nebo i seznam, který to používá, na to, aby si otestovali, jestli jste schopni se připojit jak na 4, tak na 6. Jsou to IPv6 domény, které jsou určené primárně pro testování, i když v rámci Google tam dostanete stejné služby. A částečně se tam objevují i IPv6 only cache pro obsah, které jsou využívány primárně Facebookem. Celá infrastruktura Facebooku interní je na 6, to znamená, pokud ten klient má 6 normálně dostupnou, tak jsou mu schopni podstrčit doménu, která má pouze 6 adresu. Obecně ten poměr je asi 30% webů, které jsou navštěvovány reálně našimi uživateli, má tady tuhle 6 dostupnost. Zajímavostí díky tomu, že to takhle nějakým způsobem kontinuálně měříme, je i to, že jsme schopni otestovat, jestli jsme se na ty weby schopni dostat. A například kolegové ze Slovenska, tak 26% dual stackových webů, to znamená webů, které oni zveřejňují jako jak po 4, tak po 6, je z našeho autonomního systému nedostupných. To znamená, my se, nebo uživatelé u nás se nedostanou na 25% jejich webů. A tenhle bug, nebo tahle nedostupnost, tuhle jsem hlásil kolegům, nebo posílal jsem jim to na podporu asi před 3/4 rokem, načež mi potvrdili, že tam ten problém mají. A druhý den mi přišlo, že to je vyřešené a tohle je současný stav. To znamená, pořád to není vyřešené, je to nějaký větší poskytovatel obsahu, nějaký, u kterého mají domény zákazníci, on jim automaticky nageneroval 4Ačkové záznamy, které mají bohužel nedostupné. Z pohledu klientů se zas až tak moc neděje, protože v rámci klienta to vyřeší nějaký algoritmus, Happy Eyeballs nebo něco podobného, který zkouší jak 4 a po 6 a připojí se na ten server, který vyhraje. Nicméně, pokud byste si chtěli na to navázat třeba z mail nebo něco podobného, tak je to problematické. Jeden z dalších grafů, který se dá ještě v celku prezentovat v rámci toho obsahu, je State of the Internet od společnosti Akamai. Akamai je content provider, u kterého hostuje celá řada webů. A tady v rámci toho pořadí oni počítají procentuální poměr mezi dotazem jdoucí po 4 a dotazem jdoucí po 6. Česká republika je tady asi na nějakém 16. místě kolem těch 8% v celku stabilně. Tohle byl dostupnost obsahu pro ty koncové uživatele a teďka se podíváme na to, jak to zahýbe se statistikama v nějakých konkrétních dual stackových sítí a jaké jsou statistiky ať už provozu nebo počtu klientů. Tady tenhle graf už tady byl prezentován, to znamená, je to z pohledu, tak jak Google vidí počet klientů. A důležité je poznamenat, že Google nebo ty dotazy jdoucí na po 6, nebo když měříte toho koncového klienta, tak vlastně to můžete udělat tak, že jednak v rámci toho připojení podvrhnete nějakou cookies, anebo agregujete nějak adresy skrz nějaký čas. Pokud si vezmeme, a budeme o tom mluvit dále, v dnešní době je rozšířený trend privacy extension, kdy jedno zařízení má velké množství 6 adres, tak může se stát, že vlastně i tenhle počet těch uživatelů nebo procento je trošku přestřelené, protože se nepočítá s tím, nebo částečně se s tím počítá, ale pokud váš prohlížeč smaže cache nebo smaže cookies po zavření, tak to vlastně nejde vidět. Zároveň tady nejdou vidět servery, které typicky nepřistupují nebo
na webové stránky, které mají nějakou reklamu. Tady už je taky zmíněný graf, jak je na tom Česká republika z pohledu adopce. A zajímavější graf je možná z pohledu Apniku, který právě měří ten počet klientů. A tady je to na součásti České republiky, nebo ukázáno na České republice, kdy jsou, nebo z pohledu uživatelů je třeba z Brno na tom v celku, nebo z pohledu nějakého preferování v celku dobře, kde 75% dotazů jde, nebo nás vidí Apnik, jakože jsme dostupní po IPv6. A nicméně z pohledu nějakého míry rozšíření v České republice šestky vede zcela jistě O2, který to poskytuje všem a má největší počet samplů. I přesto, že jejich, že pouze třeba 40% jejich uživatelů jde po šestce, nebo jsou schopni tady takhle změřit, tak ten počet z, měření je podstatně, je asi nejvyšší v rámci celé České republiky. CISnet tady je na tom taky docela dobře, v celku velký vzorek a 30% uživatelů, tak jak to vidí, Apnik je dostupný po šestce. Tady už je ukázka toho, jak konkrétně vypadá nějaká větší dual stacková síť, pokud tam zapnete IPv6 podporu a ve výsledku jste schopni na drátu dostat asi 80% zařízení na šestku. Těch zbývajících 20 jsou nějaké staré Windowsy, kde to není nainstalované, nebo nějaké staré směrovače, které to nepodporují. Zajímavější možná je bezdrát, kde tady z toho grafu vyplývá, že tam je až 120% uživatelů. Což je trošku divné. A ten fakt je, jak vzniká tady tenhle výpočet. Ten výpočet vzniká tak, že se vlastně díváme na počet unikátních záznamů ve čtyřce, ve čtyřkové ARP cache a v šestkové neighbor cache a vlastně je dělíme a získáváme ten poměr, kolik uživatelů je tam jak po čtyřce, jak v šestce. A díky tomu, že vlastně uživatelé používají hlavně na těch mobilních telefonech privacy extension, tak vlastně je více záznamů pro v rámci té neighbor cache, než v rámci té čtyřkové cache. To znamená, jde to vidět, že hlavně na Wi-Fi je podstatně víc než 10 unikátních šestkových adres za den per uživatel. Rekord asi, co jsem zatím mi vyšel, je nějaké zařízení s HTCčkem, které za den si vygenerovalo 180 unikátních šestkových adres. Bude potom srandovní dohledávat přesně tohle zařízení pro nějaký policejní dotaz, protože tohle jsou v rámci jednoho dne, pak se to vlastně řeší znova. Co se týče nějakých dat, jak to vypadá s provozem a s počtem flow, tak tady je to vlastně čistě v dual stackové síti. Přibližně 35-40% provozuje po IPv6. Je to víceméně stejné nebo shodné s tím, co prezentoval Martin, to znamená ta třetina provozu půjde po IPv6. Jediný důvod, proč je toho tolik, je ten objemově náročný provoz a to je YouTube. To znamená video, které vám vytvoří tady tohle. Pokud se díváte na počet flow, tak těch je podstatně nižší a ten průměr je kolem nějakých 10% spojení je po šestce. Problém trošku, aspoň z pohledu toho rozšíření šestky, je fakt, že za poslední rok se to vůbec nezměnilo. To znamená, díky tomu, že nepřibývá obsah, nepřibývá i provoz a stagnuje to za x let to prostě udržíte na těch 30%. Jediné, to, jak se dá zvýšit objem, je zvýšit počet uživatelů. Pokud budete mít počet uživatelů, tak to bude pořád takhle. To znamená, pokud chce Comcast vidět 50% na vlastně provozu, tak je toho schopen udělat jenom tak, že zvýší počet uživatelů, protože ten objem nebo obsah není dostupný. Co se týče CISnetu, tak tyhle statistiky už byly prezentované Tomášem Košňarem. Ve výsledku tam vidíme asi nějakých 5 až 10% odchozího provozu nebo na těch externích cestách. Poslední dobou jste ještě možná mohli zaznamenat, pokud se tomu věnujete, že Facebook nebo LinkedIn prezentují, že rozšíření nebo rychlost načítání webových stránek je po šestce rychlejší než po čtyřce. A například tohle je měření, které provádí LinkedIn ze své aplikace, kterou máte mobilu a tvrdící, že ta šestka je třeba u nějakých operátorů Free, Orange v rámci Francie rychlejší až o nějakých 40% načítání toho webu.
Opět, pokud to srovnáte s nějakým větším datovým vzorkem, tak tady je graf, který zobrazuje cumulative distribution function pro ty z vás, kteří nejsou z akademického prostředí. Ve výsledku asi můžeme říct, že do minus nebo plus minus 20 milisekund se vleze naprostá většina veškerých spojení, které jsou jak po 400, pak tak po 600. To znamená, pokud berete samozřejmě, že když se vám naváže nebo načte webová stránka za 10 milisekund a na po 400 a na 600 se vám načte za 8 milisekund, tak samozřejmě je to 20% zrychlení vůči IPv6, ale z pohledu těch čísel to je vcela zanedbatelné. Tam je podstatnější, když to přesáhne třeba 50 milisekund, což už je vidět v rámci nějakého toho uživatelské zkušenosti. Tady tyhle nižší čísla mezi těma minus 20-20 milisekundama jsou v celku stejné. To znamená, abych to ukončil a nezdržoval vás s obědem, tak většina statistik, které jsou prezentovány a které říkají, kolik toho šestkového obsahu a objemu dat a podobně je k dispozici, je typicky hlavně v rámci obsahu nadhodnocována díky tomu, že využívá jenom nějaký malý dataset a nevyužívá nějaký reprezentativní vzorek. V dualstack síti, pokud nasadíte a bude tam mít pouze ty koncové klienty, tak lze očekávat, že nějakých 40% objemu vám půjde asi po 600. Problém trošku je, že se to vlastně vůbec nikam nehýbe. Za poslední rok jsme, nebo i myslím, že víc jak rok, jsme na pořád stejném množství objemu a to díky tomu, že vlastně ten obsah tam se nepřidává. Co se týče rychlosti IPv6, tak IPv6 může být rychlejší a typicky je to díky tomu, že jsou rozdílné cesty v BGP, a IPv6 může být i pomalejší a typicky je to proto, že jsou rozdílné cesty v BGP. To znamená, když máte stejnou infrastrukturu, tak ten protokol se chová v celku úplně stejně jak 4, tak 6 a z pohledu výkonnosti tam není rozdíl. Pokud je tam nějaký posun, tak je otázka, co je způsobeno. Hodně tady toho měření, hlavně na té mobilní síti z pohledu Facebooku, kde je prezentováno, že je to rychlejší, je fakt, že vlastně na Wi-Fi oni to vidí stejně, ale na mobilní síti to vidí rychlejší, to znamená na GSM-ku, LTE-čku a podobně. A největší asi prezentace nebo největší ohlas tady vzbudil Paul Saab z Facebooku, když to prezentoval na IPv6 Congress. Ale když jsem se s ním přímo bavil o tom, jestli ví, proč to takhle je, proč je to rychlejší, tak neví. Nikdo neví, proč je to rychlejší, proč to takhle naměřili, díky tomu, že nemají kontakt s tím třeba s LTE providerem, který by tohle byl schopen naměřit. Špekuluje se, že to je kvůli NATu, špekuluje se to kvůli, že tam je nějaká proxy a tak dále a tak dále. Ale pokud byste chtěli konkrétní odpověď, tak vám to v dnešní době zatím nikdo neřekne. Tak. To je asi za mě všechno. Pokud byste chtěli nějaké další odkazy, lze to najít na webu sixlab.cz, kde tam jsou prezentovány vlastně ty jednotlivé statistiky, tak jak to vidí VUTčko. A závěr tady téhle prezentace je víceméně asi takový, že pokud chcete prezentovat, že IPv6 má hodně procent obsahu, tak jste si schopni tuhle statistiku vytvořit, stejně jako jste si schopni vytvořit i statistiku, že IPv6 má málo procent uživatelů nebo obsahu a tak podobně. Za mě teda vše, pokud jsou nějaké dotazy. Tak má někdo nějaký dotaz? Slyším takový šum v sále, tak... To je oběd. To všichni chtějí na oběd, ano. Já bych jenom řekl, že možná ano, dobře. Já si myslím, že ale taková ta čísla, kolik toho teče v NICSu, kolik toho teče v AMSIXu, ty se asi nedají s ním moc švindlovat. To tak prostě je, takže... Jo, já neříkám, že nikdo s tím švindluje, to jsou jako... No, jasně, no, ale tak jako tam se to jakoby... To je věc, která se dá asi celkem exaktně změřit, že jo? Tam jakoby... Určitě. Není moc co s tím, takže víme, že jsme na někde u nějakého 1%. Z globálního pohledu. Není úplně veselé, no, z toho objemu. No, takže asi bych to uzavřel, takže nějaký IPv6 pro 8 máme, ale určitě ho je méně, než bychom chtěli. Tak když dotazy žádné nejsou, tak já teda poděkuju Matějovi a...